OK, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych vám chtěl říct, že skoro půlka z vás tady nemá odběr, takže budu moc rád, když ho tam hodíte. Hodíte si třeba i zvoneček, ať vám neuteče žádné další video. A třeba nějak video okomentujete, aby se lépe šířilo. Díky! A takhle, jasně, že jo. Jasně, že když budeš hrát na 30 FPS a 240, tak... Takže 240 trochu zlepší, ale prostě neudělat to, tak budeme. Oh, go čistá, let's go. Oh. Nice. Pozor, gratuluji. Já se potřebuji označit toho týpka. Ne. Oh. Nice, mám označenýho. Hej, čelo si? Hej. Ježiši. Ježiši. Aha, tak nic. Počkej, proč si jako začal trenkovat? Ah! Já nevím, kdo je kdo. Chiluj si, chilento. Mě včera zamrzelo od kluku. Každopádně, co se dá ho dělat. Počkej, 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 čete, zdalo se mi to, nebo právě je tady sifon. Tady je sifon, tady je sifon v tom modu. V tom modu je sifon. Proč jsem tě zdravil. V tom modu je sifon. V tom modu je sifon. Ještě jeden. Já nemám pet, aha. To jak mě boostí, utf. Ne, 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 ne. Uklidníme. Neskač, neskač do mnou. Ježiši, bráška, to snad budeš rád. Jsi slušný chlap, no tak. Ježiš, čau, jak si mě. Nečtu chat. Já nevím, jak tady mám nikde nikoho najít. Mě tady strašně vadí. Čau, Ruby, jako jak tady mám nikoho najít? A, tady je. Kout by ho trefil, imagine. Sakra, nemám ho označený. Hej, GG. Nemohl mít nic lepšího než já. Měl flare gunu, tady je flare guna. Já mám zaseklej mezerník, já mám zaseklej mezerník. To jaký kombo jsem teď udělal, jsem ani nechtěl. Fuck yes, classic.
Fuk jak z klasik. GG. Ok, mám legit infarkt, mám legit infarkt. Takhle jsem se nikdy v životě nelekl. Víš, co je nejhorší, že ty lidi tady budou kempit, přehrou na bin. Tady teď se tady kempí. Tady teď je tady ten přep... Tohle je to, o čem mluvím. Ti tepci hrajou na vin, takže prostě... Takhle to prostě bude vypadat, jo. To je to, o čem mluvím prostě. To je úplně jasný, že tam bude prostě. To bylo úplně jasný, kámo. To bylo úplně jasný, že tam bude. Zrovna reklama, usaba brášku. Za 120 korun jsi měsíc bez reklam. A nehorazně mě podpoříš. To bylo úplně jasný, že tam bude ten týpek. A prostě tak se jich tady bude schovávat víc, ale prostě... To jako abych prošel prostě celou tu tortilu. Jakože mě je jasný, že se tady schovávají ti týpci, ale kde mám hledat? V buši nebudou, snad tak hloupí nejsou zas. Co hraješ za mod? Pogovor. Tohle je nádherný, že jo, pro ty lidi, co si chcou dát první win. To je nejlepší mod pro ně, že jo. Co prostě neuvidí nikdo. Nikde je neuvidíte prostě. Že by byly takhle dva buše vedle sebe. Ale jako, jestli bude takhle kempit, tak mu ho klidně dám. Ale jestli bude stavět, tak ho nedám. Tady snad se nebude schovávat s čestou. Jako když ten týpek fakt bude kempit a bude sotva stavět a sotva se hýbá, tak mu ho klidně dám. Ale když jako začne instantně stavět, tak mu ho nedám. Přidáš se mě, hele, přidám se jenom sabit koupený, ne giftný, sorry. Čo korpek si? Jakoby já vezmu bandáže na outheal. Pře je dost možný, že budeme outhealovat. Trickshot spadem plus. Nenajdu toho týpka, jak mám trickshotovat někoho, koho nevidím. Beru jak splashe na outheal. Jako my budeme outhealovat. Wow. Ok, 1v1. Tak jde. Když toho typka najdu a bude špatný, tak mu nechám win. Ale jestli začne krenkovat, tak mu ho nenechám. Když bude někde kempy, tak mu ho klidně dám. Ale problém je kde, že? Tady? Přišel, že jsem ho slyšel? Kaš? Přiši, že jsem se šel tady. Já mu klidně dám jen, ale já ho chci najít a vidět, jak hraje. Tady bude. Tak ne, pod schodama. Pojď, zabij mě. Kde je? Mám takový good spot. Nedávej mu ho. Dám mu vin. Klidně mu ho dám, když bude špatný. Ale problém je, že ho nenajdu, no. Takže mu ho asi bohužel nedám. Já ho chci najít a vidět, jak hraje. Když bude hrát špatně, mu ho klidně dám. Tak co, čete, dáváme mu vin? Dáváme mu vin, čete? Tak já zkusím no-scope-nout a když to minu, tak mu dám vin.
Kde si baráško, pojď, vem si ho. Tak teď mu asi nedám. Počkáme, jak to zmizme. Dám mu vin, kámo. No ale bráško, já ti chci dát vin. Bráško, já ti chci dát vin. On umře na zónu, on se ten týpek zabije. Tak pojď. Tak schválně, jdem si ho najít na Fortnite trackeru. Já zvinu, čete. A počkej, špatná scéna, let's go. Dali jsme mojeho 6. solo win. Každopádně, pokud se vám tohle video líbilo, budu moc rád, že dáte like, odběr, popřípadě zvoneček, nějaký koment a zatím čus.